moje zkušenost ze zahraničí je, snad bych řekl, ze Saúdské Arábie, kde, jak jsem chodil po těch palácech a dělali jsme různé akce pro ty princezy, tak samozřejmě tam bylo vždycky hromada jídla, strašně moc, na můj vkus to bylo až úplně plýtvání jídlem. Ale mě jako mile překvapilo to, že když ta akce skončila někdy v 6 ráno, tak oni vlastně to jídlo všechno donesli ven před palác, kde čekalo spousta bezdomovců a jim to vlastně to jídlo dali. Takže to mělo takový, udělali si mi takový plus, že to nevyhazovali a že neškradili s jídlem. Ale když jsme ty bufety dělali, tak ty stoly se opravdu prohýbaly hromadou jídla. Tak tohle to bylo takový, podle mě, dobročinná věc, kterou udělali. Hotel, ve kterém pracuji, Augustin, na Malé Straně, tak patří do řetězce Luxury Collection a my se zúčastňujeme takový soutěž, a není to soutěž, takový, je to charitativní věc, kde všechny hotely, si zaměstnanci hotelu si zapisují kilometry, kolik naběhají v určitým termínu, třeba nem během 14 dnů a za každý kilometr nebo míli, záleží na tom, kde ten hotel je, tak vlastně ten provozovatel toho řetězce tak dává určitou částku peněz na UNICEF. Takže byla doba, kdy všichni se snažili běhat. Půlka moje kuchyně po práci chodili, běhali. Jeden z mých kolegů, myslím, že tu dobu zaběhala 130 kilometrů a umístil se dokonce i na prvním místě ze všech zaměstnanců. K polívkové smršti jsem se dostal tím, že mě oslovila paní z organizace Ergoactive a poprosila mě, jestli bych se nemohl zúčastnit této podle mě úplně bezvadné myšlenky, kdy se pomáhá vrátit lidem, kteří měli postižení mrtvicí a vrátit je do normálního života, aby byli schopni si sami třeba něco uvařit. A to jsem byl, v tom roli jsem tam měl já, kdy jsme třeba s jednou paní, která má to postižení, jsme se snažili uvařit polívku a nakonec člověk vidí, že to je úplně na jednu stranu pro ně jednoduchý se dostat zpátky a samozřejmě ty lidi, kteří to učí, musí mít tu velkou trpělivost a to mně připadlo, že je takový úplně jako bezvadná věc pro ty lidi udělat. A ještě jsme vlastně vymýšleli polívku, která obsahuje v sobě ingredience, který samozřejmě mrtvičku nevyléčej, ale sníží riziko takovéto nemoce. Já myslím, že mě to v první řadě přináší dobrý pocit, že něco dělám pro lidi, protože nikdy nevím, kdy mezi nimi můžu se ocnout já.